až to zapíš. Já jsem musela překvičit, to bych vzpomněl do... A druhé ležel za dveřma, tak se do něj vyváží podpadu. Když tam stál fousatej uško a my neměli nadepsaný sešit. Čtekrát rozhazoval svoje důdky. Poučen z předchozích nezdar se stejl elektrický furkomet a furchy pouštěl a smrděl na stohonu. Vzpomínáš, taky stužila. Tak nedělej, že jsi hájková. Byl to fousant, pěknej, týp. A byl celý, sfurkovaný. No už to by.